krásný nový rok. Dnes máme 1. ledna 2022 a já bych vám chtěl ukázat, jakým způsobem si můžete aktualizovat vaše detektory XPDU 2, jak se jednoduše provádí aktualizace a jak se aktualizují bezdrátová sluchátka XPVS 6. Takže to první zásadní, stáhnul jsem si a nainstaloval aktualizační program Deus 2 Updater. Na hlavní jednotce si najedeme na přes volby, konfigurace, nalistujeme si položku aktualizace, tak, a dáme ji zvolit. Ptá se nás to potvrdit, zvolím ano. Tak, a teď už jsme připraveni na update, já na zadní straně odšroubuji konektor, krytku konektoru, pardon, a zašroubuji, už je slyšet, že Windows si poznali, co se děje. Tak a automaticky se mě spustila aktualizace, aniž bych musel cokoliv potvrzovat. Nahoře vidíme, že se nám aktualizuje jednotka a tady vidíme, že teďka dochází k vymazání toho aktuálního softwaru. V žádném případě neodpojovat jednotku během té aktualizace. Teď už se nám to krásně přehrává. Na displeji je stejně tak vidět aktuální stav, takže už jsme update. 80, 90%, 100. Takže píše nám to successful, úspěšný. Já jenom vyskočím a teďka, když nám naběhne jednotka, tak uvidíme, že tam máme aktuální verzi softwaru. Ještě malý moment. V004. Takže to je nejnovější aktualizace, kterou vy si můžete do vašich dvojkových Deusů stáhnout. Tak. Já jenom teď vypnu jednotku. Vyšroubuju ji. Zapojím přímý mini USB kabel. Přepnu se, že chci aktualizovat sluchátka VS6. Změní se mi grafika. Tak, já vezmu sluchátka. Kabel mám připravený. Zapnu sluchátka. Až naběhnou. Tak, opět vidíme software V03. A teď, jestli to bude dobře vidět. Jdeme se do položky konfigurace. A nalistujeme aktualizace. Potvrdíme stiskem konfiguračního tlačítka. Ještě se nás to znovu ptá, takže potvrdíme. Na sluchátkách nám svítí update. Já vezmu přímý mini USBčkový kabel. Tak, připojíme. A opět se nám na sluchátkách ukazuje graf stavu aktualizace. Teďka probíhá vymazání aktuálního softwaru. Opět nesmíme odpojovat sluchátka. Na displeji na obrazovce vidíte hezký symbol sluchátek a aktuální stav aktualizace. Takže 30%, 40%, běží to velice rychle. Samozřejmě musíte mít stažený ten aktualizační program a musíte být připojení k internetu, aby to mohlo stáhnout nejnovější verzi. Takže máme. Napsalo nám to úspěšné. Tak, sluchátka jsou zaktualizována, já je jenom zapnu. VS6 a už tam máme software 004. Takže super. Dopárovala se nám cívka a už nám to tady běží. Takže já vypínám sluchátka. Všechno máme zaktualizováno. Odkaz na aktualizační software najdete dole pod videem. A kdybyste měli jakékoliv dotazy, samozřejmě napište do komentářů. Přeju vám ještě jednou krásný nový rok, super nálezy a mějte se.